Vítejte na kanálu Top zajímavosti světa. Black Sam. O pirátech se často píše v literatuře a jsou vyobrazeni ve filmech, jak cestují po mořích, kde prožívají sen o rychlém zbohatnutí bez zákona. Kapitán Samuel Bellamy měl hned několik přezdívek jako princ pirátů a Robin Hood moře. Narodil se v Anglii v Devonshire v roce 1689 a začal se plavit již v mladém věku s královským námořnictvem, kdy během několika bitev získal válečné zkušenosti. V roku 1715 nastoupil na loď na západ, která se nazývala Massachusetts, aby začal svůj život v novém světě. O rok později se rozhodl hledat bohatství pověstné španělské galony, která se potopila s velkým pokladem na palubě. Poté, co tento nápad nevyšel podle plánu, začal místo toho žít pirátský život a nakonec se stal nejbohatším pirátem v celé zemi. Úspěšně zabavil velké plavidlo známé jako legendární Vajdach se zlatým pokladem, indigem a slonovinou na palubě. V pouhých 28 letech se sám utopil, když jeho loď ztroskotala v bouři. A za pár staletí později byl vrak Vajdach znovu nalezen i se zlatým pokladem stále na palubě. Vážil téměř 5 tun. Vrak byl nalezen u pobřeží Cape Cod. Vlajka, se kterou plul na vrcholu své lodi, se stala synonymem pirátů. Calico Jack je další pirát původem z Anglie. Jmenoval se Jack Rackham, ale dostal přezdívku pro své kaliko prošívání, které měl na oblečení. Nepleťte si ji však s kapitánem Jackem Sparrowem. Calico Jack dělal svou kariéru pleněním menších lodí, které se přiblížily ke břehu Karibiku. Byl také dobře známý pro nábor 2 ženských pirátek do posádky. Z níž jedna se jmenovala Mary Reed, která se často oblékala jako muž, aby skryla skutečnost, že je žena. Calico Jack měl zřízenou základnu v Nassau na Bahamách, kde mnoho pirátů trávilo volný čas. V roce 1719 Rackham a jeho posádka získal velké bohatství, když vyplenili obchodní loď zvanou Kingston. A tím se mu podařilo rozbouřit mnoho vlivných lidí. Netřeba říkat, že tenhle chlap se dlouho bavil a užíval si úspěšnou kořist. Netrvalo však příliš dlouho a lovecké lodě ho nakonec zajali s jeho posádkou poháněnou rumem. Calico Jack byl pověšen v Port Royal na Jamajce, zatímco ženská část posádky byla ušetřena, protože byly obě těhotné. Dědictví Calico Jacka přežilo až do moderní doby v podobě vlajky, lebky a 2 skřížených mečů. Vlajka symbolizovala piráty a Calicův vzhled vytvořil také 2 postavy ve hře Assassin's Creed Black Flag. Dříve než budeme pokračovat dál, ujistěte se, že jste dali odběr na tento kanál a klikněte na ikonu zvonečku, aby vám do budoucna neunikl ani jediný z připravených dílů. No tak, zmáčkněte to tlačítko, jinak na vás pošlu Karla. Kapitán Kidd. Uznávaný kapitán Kidd původně vyplul do Indického oceánu lovit piráty, avšak nedokázal odolat vábení životního stylu pirátů a proto proměnil sebe a jeho věrnou posádku na piráty a v roce 1698 dokázal zajmout působivou indickou obchodní loď známou jako Kara Merchant. Ta patřila blízkému známému vládci Indie a Kidd ji začal používat jako jeho vlastní loď. Velké množství lupu bylo rozděleno rovnoměrně mezi posádku, ale špatné hygienické podmínky na palubě vedly k rozšíření cholery mezi piráty. Jeho loď navíc trpěla mnoha netěsnostmi, o níž se říkalo, že ho vedli k tomu, aby zakopal velké množství pokladu na ostrově Madagaskar a vrátil se, aby si ho vykopal zpět, jakmile bude mít opravenou loď a obnovenou posádku. Poklad se však nikdy nenašel, ale prezident Madagaskaru řekl, že našli jeho loď. Na této fotografii, kterou uvidíte, je jeden z kanonů kapitána Kidda, který byl objeven u pobřeží Dominikánské republiky. Tento skotský kapitán William Kidd byl nakonec zajat a pověšen v Londýně, když mu bylo 55 let, jako příklad toho, co se stane se špatnými špinavými piráty. François L'Olonnais. Tento francouzský bukanýr se plavil v Karibském moři v 60. letech 16. století a doslova lačnil po krvi. Byl pokládaný za nejbezohlednějšího piráta všech dob. Způsobil mnoho utrpení ve španělských osadách. Vyplenil pevnost ve městě Maracaibo v dnešní Venezuele a vyvraždil po stovkách civilní obyvatele. Dostal přezdívku bič na španělskou vládu i na jeho bohatství. François si zřejmě užíval v mučení a byl v tom zřejmě dobrý. Dokonce byl obviněn, že občas dokonce snědl srdce zabitých Španělů, což jej kvalifikovalo jako certifikovaného kanibala. Poté doplul do města San Antonio de Gibraltar a zde zabil 500 španělských vojáků, přestože Španělé byli ve velké přesile. A i zde ukořistil velký poklad. Ale nakonec François se dohnal jeho vlastní karma a byl snězen domorodými kanibaly v dnešním Hondurasu ve věku 37 let. Bartholomew Roberts, lépe známý jako Black Bart, byl vlastně donucen k pirátství.
Ale vypadá to, že v tom byl naprosto přirozený. Původně byl obyčejným kapitánem lodi, která byla poražena piráty a musel se stát součástí jeho posádky. Jeho navigační schopnosti a celkové znalosti o lodi v té době z ní učinili perfektního kandidáta vést posádku opilých pirátů. Říká se, že vyplenil 470 lodí včetně britské námořní lodi, když velel jako kapitán dobře obrněného, téměř nezničitelného člunu. Zde na této fotografii vidíme jeho vlajku, která ukazuje, jak stojí na dvou lebkách. Jeho pirátská loď plundrovala lodě od severu Nového Skotska až po jih Brazílii. Kapitán Roberts byl zabit ve věku 39 let v roce 1722 během boje při pobřeží Afriky tím, co se nazývalo grape shot, což je vlastně, když mnoho malých kulí vystřelí z jednoho děla najednou, něco jako brokovnice. Zbytek jeho posádky byl zajat, někteří byli pověšeni, někteří byli prodáni do otroctví. Sir Henry Morgan. Možná znáte dalšího chlapa jako kapitána Morgana, který mluví z lahodných lahví kořeněného rumu, po němž ošklivé dívky vypadají ještí, ale věděli jste, že ve skutečnosti Morgan existoval? Kromě toho, že byl kapitánem mnoha lodí, také vlastnil docela dost půdy, aby mohl vyrábět jeho známou komoditu rum. Henry Morgan byl velšský nájemní pirát, což znamená, že se legálně angažoval v pirátství pod válečným velením Anglie, ale musel si sám pro sebe a posádku narabovat lup. Napadal španělské osady, jako je třeba Maracaibo, ale jeho nejlukrativnější nájezd přišel z města Panama v roce 1671 v reakci na španělské útoky na anglické obchodní lodě. Španělé měli v bitvě obrovské ztráty, a to i přesto, že Morganovu posádku počtem převyšovali téměř 5:1. Dokázal vydrancovat téměř 400 000 pesos plus další bohatství ve městě. Protože jeho pirátství bylo technicky legální, byl schopný také hrát roli i v jamajské politice. Zemřel v roce 1688 jako bohatý muž s největší pravděpodobností na cirhózu jater. Pravděpodobně vypil příliš svého vlastního rumu. Blackbeard, možná nejslavnější pirát všech dob Blackbeard, se narodil jako Edward Teach a zasadil strach do srdcí mnoha lidí už jen tím, že viděli jeho vlajku mávat nad horní částí jeho lodi. Velel 4 lodím a měl pirátskou armádu 300 pirátů. Jedna z jeho lodí byla známá jako pomsta královny Anny, která vypadala podobně jako tento obrázek a byla skutečně objevena u pobřeží Severní Karolíny. Byl to úžasný nález pro archeologii a důkladně se podíváme, jaké vybavení tento legendární pirát vlastnil. Bylo to původně francouzské otrokářské plavidlo a zde vidíme jedno z 5 objevených děl konečně znovu na denním světle. Dělo bylo vlastně vyrobeno ve Švédsku a na palubě měl zbraně z různých zemí světa. Tady uvidíme obří kotvu, která byla vyzvednuta a váží téměř 1400 kg. Byly nalezeny také zásoby ostatních věcí, jako třeba injekční stříkačka z lékařských potřeb a podobně. Ale i tato loď se nakonec setkala se svým vodním hrobem. Blackbeard byl překvapen a napaden Brity ve chvíli, kdy měl na palubě pouze posádku asi 25 mužů a byl početně několikanásobně převýšen. Než padl, prý byl zasažen 5 ranami kulí z mušket a 20 sečnými ranami mečem. Notoricky známý Blackbeard zemřel roku 1718 ve věku 38 let. Sir Francois Drake byl mnohem víc než jen nájemný pirát, ale byl také průzkumník a oficiálně pasován na rytíře královnou Alžbětou. V roce 1580 úspěšně obeplul svět a to všechno bylo před známým zlatým věkem pirátství. Drake byl jmenován na viceadmirála a vedl anglickou flotilu, která zničila španělskou armádu. Španělsko bylo jeho celoživotním nepřítelem a často plenil jejich osady na Floridě. Při nájezdu na Cadiz a Coronu ve Španělsku vyplenil 37 námořních a obchodních lodí. Také však obeplul kolem mysu Dobré naděje a prohlásil západní pobřeží Tichého oceánu majetkem královny. Nicméně nebyl nejúspěšnějším pirátem všech dob a měl pár neúspěchů v kampaních ve španělské Americe. To vedlo k jeho eventuálnímu pádu, když Španělé zvítězili v bitvě o San Juan v Portoriku. Při poslední výpravě se Drake nakazil u plavicí 28. ledna 1596 a zemřel poblíž Portobello v dnešní Panamě. Je možné, že jsou někde dosud zakopány poklady. Jako tento chlapík v britské Kolumbii našel jednu z Drakeových mincí. Mezi náma takových pokladů po pirátech musí být po světě stovky, protože dřív banky nebyly a ne vždycky se nalezl poklad na palubě, když ji třeba dobili.